You've come in first runner-up tonight, and what do you think of your performance tonight? We are very happy, but of course we wanted to win to be world champion. Next time maybe, but our dance was good. We are happy. We danced good and we feel good, and it's okay. Dva roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkují mezi vývoly. Řídím se jako trek, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Ať já pádím cestou, ne cestou, pět v dejí věcí, ten je přečasto, však jak říkám. I'm gonna make you mine.